Krásný den, já vás srdečně zdravím. Tady Lucie Kolaříková, já jsem psycholožka a provázím především ženy jejich osobním rozvojem. No a mám tady na návštěvě u nás na chalupě průvodce mužů, a protože jsme se tady takhle sešli a jsme tak nějak ze společného, z toho stejného oboru, tak jsme si říkali, že bychom natočili pro vás rozhovor, a ten rozhovor bude hlavně o tom, že já se budu ptát svého hosta na to, na co se obvykle ptají ženy v mém klubu Ultimátně spokojená a ve škole sebelásky a i takhle veřejně třeba na Facebooku a na Instagramu. A poprosím právě svého hosta, aby nám dal takovou sondu do mužské duše a řekl nám, jak některé věci cítí muži, a naší snahou je přispět k většímu porozumění mezi ženami a muži. Takže já tě teďka oficiálně vítám, mým hostem je Karel Tůma. Dobrý den. A já tě poprosím, Karle, aby ses představil, aby jsi řekl víc třeba o své práci. Jo. Kde tě tak můžeme najít? Kolik na to mám času? Já jsem chtěl říct jenom to, že já jsem byl úplně normální muž, který žil svůj život, ale něco mu chybělo. A tak jsem vyrazil, poslali mě, bylo mi doporučeno, vyrazil jsem do mužského kruhu. A už jsem tam uvíz, už jsem tam zůstal. Je to asi 10 let, možná 6-10 let. Pak jsem se dostal do výcviku mužská síla a od té doby vlastně vedu nějaký mužský výcviky, mužský kruhy. Potkávám se s mužema. To je to, co dělám. Pomáhám těm mužům najít zpátky sami sebe, svoji sílu, svoji radost, svoje cítění, sebe sama. Takže tohle jsem asi já. No. Super, děkuju. Jo. My jsme včera měli ještě mimochodem tady takový rozhovor ve větší skupině lidí a jako téma mužských kruhů a to, že se muži navzájem podporujou a že jsou mužští průvodci, tak je pro mnoho mužů pořád ještě docela neznámá, a Karel tady docela dost vysvětloval, co to vlastně znamená. Takže pokud byste to úplně třeba nechápali nebo neznali, tak se vůbec nic neděje, stačí googlit mužskasíla.cz, že jo? Mužskýkruh.cz. Mužskýkruh.cz a tam se můžete dozvědět víc a trošku si to jako nacítit, navnímat, jak to na vás působí. Na mě to působí každopádně dobře, když chlapi na sobě pracujou. Nevím, jestli to je nějaká reference, ale za těch 12-15 let, co ty výcviky tady v Čechách jsou, tak tím prošlo bezmála 1000 mužů. Každý rok se dostane do výcviku nebo nastoupí do výcviku tak 50, 60, 70 chlapíků. Takže nějakou tradici, nějakou zkušenost skutečně máme. A mužských kruhů je po republice, i nejenom našich, ale různých, je celá řada. Takže cesty jsou. A možná, jako vy ženy, jestli mluvíme teda výhradně nebo především k ženám, tak vy máte takovou, jak bych to řekl, jako vychozenou cestičku, nebo pro vás je to snaží potkat se. Pro nás chlapi je to trošku jako trochu ohrožující, ale učíme se to. Jo. Myslíš, že tohle je daný společensky, že my ženy jsme, jako máme vlastně společensky víc povolený být sami sebou, nebo vyjadřovat svoje emoce, mluvit o svých slabostech, aby to zas až tak úplně povolený nemáte, jakože chlapi nepláčou, nebreč, už jsi velkej. Myslíš, že je to tímhle, nebo tam vidíš ještě něco dalšího zatím? Já si myslím, že je to tam. A nechci se tady pouštět do nějakých hlubších fyziologicky, prostě ten nejúspěšnější může předat svý geny. A proto je jakási konkurence, která se přenáší pak jako podvědomě do práce, do vztahů. A pak je tam samozřejmě nějaký ten kulturní nános, jakože chlapi nepláčou a přidej a zaber. A tak. Já si teď vzpomínám na jeden příběh, který mi vyprávěl jeden z mých kamarádů. Jenom to krátce řeknu. Nervozita, vlák, maminka s 3 lety možná, klukem. Vlak nejede a kluk brečí a brečí. A máma, protože už to má plný zuby, všeho moc, tak mu říká, nebreč, nebreč. A ten klučík
sebral poslední zbytky síly a odvahy, řekl, ale mě to pomáhá. A nevím, jak to dopadlo. Tam to bylo o tom, že jeden z mých kamarádů toho byl přítomný a vlastně jenom jí řekl, nechte ho, dovolte mu to. A ona si to uvědomila. A možná, že tahle ta chvíle tomu klukovi zachránila život, že nevypnul svý cítění. Hmm. Jsme se trošku. To tak zní, že mu to možná zachránilo život. A co mně třeba přijde dobrý, že řekl i té mamince tu větu, mě to pomáhá. Já tohle hodně u svojí dcery vnímám, když ona řekne, mami, nech mě, já se jenom potřebuji vybrečet, tak si nemyslím, že to, že já to dokážu přijmout, je proto, že je holčička, ale proto, že ji rozumím, že to pochopím, takže je to vlastně úplně super, že jemu se to podařilo, plus tam měl ještě nějakýho svědka, který se ho zastal v tu chvíli. No a teď si představ v korporaci na poradě, máš stejné emoce, jako když nejde ten vlak. Potřeboval by si zabrečet, aby si se uvolnil, aby si našel nějaké kreativní řešení. Nejde to. Mm-hmm. A víš co, chtěla jsem mít ty nudy, ale rovnou se tě na tohle zeptám. Přijde ti třeba, že by bylo řešením to, co já třeba často říkám ženám u sebe, a to je to, že pokud potřebujeme ventilovat emoce, můžeme vlastně kdekoliv, a teď třeba v té práci, v tom korporátu, by to mohlo znamenat, pokud to jenom trochu jde, vystoupit z té porady na chvíli, jít si odskočit na záchod a tam vyventilovat vlastně emoce, které jsou možné. To znamená klidně se vyplakat, klidně vyventilovat vztek, ten se dá ventilovat třeba tím, že jako úplně napneme tělo, jdeme vlastně do úplného napětí celého těla a uvolnění. A opakovaně zase napneme, uvolníme. Nebo tlačíme silně proti zdi, jo? Nebo fakt necháme ty slzy týct a brečíme. Tohle si vlastně jako představit, že tohle je možný. Já s tímhletím mám i zkušenost, že jsem to sama dělala vždycky, protože jsem neuměla úplně zadržet emoce, takže jsem v pracovním prostředí tohle dělala. Byl by tohle tip i třeba pro chlapy? No, já... asi byl, ale teď si představ, že ty emoce, je ti 35 a od 15 let ty emoce držíš. Mm. A k tomu je potřeba nějaká cesta, nějaká sebezkušenost. Ty už ty emoce ani neznáš, ty jenom víš, že v sobě máš hrozný nahromaděný možná vztek a v noci skřípeš zubama a občas si otevřeš nějakou flašku a podíváš se jí na dno. To asi by to byla cesta, ale vlastně chvíli to trvá a ta cesta není úplně, a sama to víš, není úplně jako příjemná. Jasně, je to i rozdíl, když tohle se řekne někomu, kdo už má za sebou nějaký takový konfrontaci, setkávání se svýma emocema, ventilování emocí třeba v bezpečném prostředí, právě třeba v mužském kruhu, anebo kdo to slyší poprvé, že jo? Tak pro toho, kdo je ten případ, jak říká, že teď právě jako ještě pořád vlastně zadržuje emoce, nezná je ani, má to v sobě potlačený, tak to pro něj asi není funkční a pro někoho, kdo je zkušenější, tak asi jo, že jo? No, to ani vlastně nejde. Nemůžeš po muži chtít, aby byl emoční. Mm-hmm. Nemůžeš. Zajímavý. Aha, povidej. No, tak když se podíváš na těch 1000 let zpátky, kdy ten muž prostě bránil ženu, potřeboval zabít zvíře, jako to všechno je v tom těle. On v tu chvíli prostě nemohl cítit emoce, nemohl cítit soucit. By přišel domů a řekl by, tyhle, jako mě toho mamuta bylo hrozně líto. Jo? No to nejde, že jo? Takže musíme mít nějakou v sobě schopnost, jako buď to ty emoce odložit na později, ale pak je zpracovat, což je jako samostatná disciplína, a nebo prostě být od nich nějakým způsobem odstřihnutý. Nemůžeme být tak citliví. Proto máme vás, ženy, že jo? Aby se trochu cítili za nás. Malinko. Aby jste nás to naučili. Já myslím, že my makáme na tom cítění. Ale vlastně v téhle souvislosti mě napadá. A mužský kruh slouží nebo přináší mimo jiné i to, že muži si dovolují sami sebe cítit víc. Je to tak? Mužský kruh především je bezpečný místo pro nebezpečné pravdy. To místo, kde se ty muži můžou sejít. A ono to nějakou chvíli trvá, než se vytvoří důvěra. Ale sedíš tam a najednou
cítíš, že se nemusíš bát, že se nemusíš s nikým, mám novýho kameramana, nemusíš s nikým bojovat, nemusíš se s nikým měřit a postupně můžeš být tím, kým seš. A pak dokonce cítíš, že se nějak cítíš. Pak se dokonce naučíš to říct nahlas a teď to řekneš opět, čekáš, co se stane. Ale protože jsou tam stejní chlapci, kteří mají stejné záměry, tak oni řeknou, OK, to já mám taky. Olivko, potichu, my tady děláme rozhovor a natáčíme to, víš? Protože mám sem děti. Tak potichu, holčičky. A teď to řekneš nahlas a zjistíš, že se nic nestalo. Hmm. A tebe berou takovýho, jaký seš. Hmm. A ty se řekneš, konečně místo, kde já nemusím prostě držet nějakou fazónu. A o tomhle to je. A postupně si na to zvykáš a učíš si to říkat nahlas a pak najednou to řekneš nahlas na té poradě a všichni ostatní řeknou, wow, konečně to někdo řekl. Všichni to tady cítíme, jenom si to všichni bojíme říct. A protože ten chlap si to naučil říkat v nějakým mužským kruhu nebo v nějakým bezpečným prostředí, nemusí to být mužský kruh, ale v bezpečném prostředí, tak má tu sílu to říct. Jo. Protože cítí sám sebe, že to tak skutečně má, takže o tomhle je především mužský kruh, ale pak jsou tam ještě nějaké další aktivity a věci, které vedou hloubš k tomu sebepoznání, jak to vlastně já mám. Víš, co mně přijde dobrý, že to, co říkáš, platí pro ženy úplně stejně. Úplně stejně. Vlastně to, co já se snažím ve své práci dělat, je, že ženám vytvářím maximálně bezpečný prostředí, že vědí, že můžou přijít úplně s čímkoliv a nebudou souzený a můžou si to dovolit, že... A můžou být sami sebou, můžou být zranitelný, můžou být vzteklý, můžou cokoliv a někdo je tam zachytí. Já, ostatní ženy hodně přijdou s inspirací, já tam přijdu i třeba s nějakou jako, s nějakým odbornějším vhledem, ať má možnost se ta žena do toho podívat, pokud chce. A všechno je vlastně pozvánka, to je to bezpečný. Ano. Částečně struktura, částečně volnost, prostě ať to je... Vlastně takový to prostředí, kde se fakt můžeme uvolnit a zároveň dostaneme směrování, tak mám pocit, že to je úplně to stejné. My jsme lidi jenom. A my, když se potkáme poprvý, že máme ty první víkend, a teď se tam sejdou chlapi, kteří se v životě neviděli, a první večeře, tak všichni sedí a tak jako koukají kolem sebe, je tam ticho, nikdo se s nikým nebaví, maximálně v těch hlavách běží. Toho bych připral, předtím bych utek, ten machruje, proč ten tady je, takový borec. Víš, takový hodnocení. Uh-huh. A v neděli střih, nedělní oběd, úplně volná atmosféra, ty chlapi si povídají a těší se prostě, že se za šest týdnů prostě potkají znovu a už to prostě, už to jede a vznikají tam přátelství, hluboký, společný prožitek, společný zážitek, otevřenost. Když chlap řekne, pánové, já vám tady říkám věci, které bych ani vlastní ženě nedokázal říct. Tak to asi je nějaký bezpečný prostředí. Jo, jo. A to vlastně pomáhá budovat tu sílu, kapacitu, cítit se bezpečně i jako ve volném světě. Je to tak, no. Proto to existuje, že jo? To je vlastně princip i skupinových terapií, že jo? Kvůli tomu vůbec to vzniklo, protože některé věci dokážeme v sobě uvolnit jenom, když jsme ve skupině. Jedině, když jsme v přijímající skupině. Často si lidi třeba myslejí, že stačí chodit na individuálky někam, že to je to ono, ale ono často až ta skupina nám dodá tu možnost uvědomit si v sobě něco, komunikovat něco nějakým způsobem, jak je to pro nás jako příjemný a bezpečný a pravdivý zároveň. No a mě jenom, jak jsi říkal, to, co ty, jak se ty chlapy poměřují první večer, tak u žen je to. No ta má hezčí nohy a proč ta je tady, když vypadá naprosto skvěle, ta určitě nemá žádný problémy. Jak může taková hubená holka mít vůbec nějaký problém třeba? Si řeknou ženy s nadváhou. A tak dál. Takže je to jako v principu vlastně podobný, akorát se lišíme jako v těch tématech, ale některé věci máme fakt úplně stejný. No? Hele, mám tady otázku od Štěpánky. No. Tak Štěpánka píše, trošku jsme si řekli, jo, ale možná tě k tomu ještě něco napadne. Zajímalo by mě, co je pro muže, kteří se účastní mužských kruhů, nejčastěji ten impuls se ke kruhu připojit. Přeci jen muži jsou v tomto směru méně akční než ženy. A tak to je úplně jasný, že jo? Samozřejmě pošlo ho tam nějaká jeho žena. Jo, je to ten nejčastější impuls. Ne. Ženy jsou v tomhle šikovný.
nechaj doma letáček, nechaj knížku, ne, furt si dělám legraci. Moje učebnice se byla, už ležela na mnoha stolech doma. Samozřejmě musí to být tak, že ten chlap, muž, dojde k nějakému svému vnitřnímu přesvědčení, záměru, že by to mohlo mu pomoct. A hodně mužů prožívá nějakou krizičku, žije život, který ho úplně nebaví, nebo se mu úplně nelíbí, potřeba by nějakou změnu, neví jak. A ty muži ale na sobě pracují, oni přemýšlejí, čtou nějaký knížky, poslouchají nějaký podcasty nebo něco takového, ale je toho tolik a jak jsi to říkala, sám toho moc neuděláš. To si to tak jako spravíš v hlavě, ale do toho zbytku to prostě neproteče a v první těžší situaci znovu ti naběhne nějaký starý program a zase to děláš prostě znova. Takže je dobrý prostě, ale na to ses neptala, co tam, s čím přicházejí. No, co bývá ten nejčastější impuls. No tak, že si uvědoměj ty muži, že tak, jak žijou, to k ničemu dobrýmu nevede. A to může být různý. Mladý kluk je v blbým prostředí, v blbý partě a ví, že tudy cesta nevede, ale nemá vzory. Neměl tátu nebo nebyl táta přítomný, to je přesnější výraz. A tak neví. A tak hledá jiný vzory, který ale je dost chytrý na to, aby hledal vzory, který ho můžou něco naučit. Jo. Pro něj důležitýho, takže ten tam jde. Pak je tam chlapík, který už všechno má. Postavil dům, má děti, má ženu, má auto. A vlastně jako co dál, je mu 40 a co dál. A on si potřebuje zastavit, potřebuje mít sílu pustit to všechno, nebo položit na chvíli to, co všechno vybudoval a zamyslet se, zastavit a naplánovat si, kudy povede jeho další cesta. Kdo tohle nedělá, kdo tohle neudělá, tak většinou má takovou tu tendenci střihnout si to znova. Nová žena, nový děti, nový dům, ale už to ono, to není ono. A nebo jsou tam i jako muži, kteří se dostali do nějaký krize, vyhodili je z práce, nebo jo, mají nějaký kariérní problémy, mají vztahový problémy. Takže tohleto, ta škála je různá a každý se může v té skupině naučit od druhého, nějak se inspirovat. Takže my říkáme od kamnáře po milionáře. Od mladých, teď tam mám 18-letýho kluka a na druhém konci škály je 60. Furt to má smysl. Super. No. Já jsem si říkala, to je teďka trošku takový téma, nad kterým já přemýšlím dlouhodobě, a to je téma dlouhověkosti. Dřív, když lidi měli krátký život, tak jakoby stačila ta jedna perioda toho života, jo? Na to, že dospěješ, vdáš se, oženíš se, máš děti, udělá se nějaký to, já nevím, postaví se ten dům třeba, obhospodaří se to pole, potom už vlastně lidi pomalu stárnou, děti se vtahují do toho hospodářství a pak lidi už vlastně umírají kolem 40, třeba nebo 50 maximálně a děti to přebírají. A to je ta jedna perioda, ale že vlastně my bez téhle revize, teďka zase muži i ženy, my bez téhle revize vlastně dneska nemůžeme být, protože nám ten život trvá hrozně dlouho. Jo. Že vlastně i jako v našem věku je to tak, že dřív lidi už vlastně měli jako odpracováno a už byli jako na tom vejminku a už vlastně dožívali, ale my jsme vlastně na tom vrcholu. A já jsem si tohle uvědomila, jak moc důležitá je vlastně tahle ta revize, tohle uvědomění, kde já vlastně v životě jsem, za čím jsem v životě šla, nebo co mě vlastně zajímalo, kde jsem teďka, co si vlastně přeju pro ten zbytek svého života, který bude ještě dlouhý. Protože máme třeba ještě i oba malí děti, i v tomhle věku, tak to mě napadlo, jak ta dlouhověkost, jak se dneska podporuje a jak chceme tu dlouhověkost, takže si možná neuvědomujeme, jak se nám prodlužuje zároveň i to téma toho, já nevím, hledání smyslu života, nacházení životní energie do toho, abychom žili dál hodnotný a kvalitní život. Trošku jiný úhel pohledu na to. Vy ženy zažíváte cykličnost. Zažíváte ji
periodě jednoho měsíce a vyzkoušíte si různé fáze sebe sama. My muži máme taky nějaký cyklus, akorát ho máme na celý život. Jo, že to je natažený to, co my máme jako každý měsíc. Takže ano, ano, takže jak vám se mění život, jak vám se mění okolnosti, tak vy jste na to připravený. Nějakým způsobem jste na ty změny připravený. My na ně nejsme připravený, protože prvních 12 let orientačně jsme dítě, který má potřeby. Pak jsme do nějakých 24 nějaký teenagery, který mají sny a touhy. Pak jsme nějaký produktivní do 50. A v té chvíli nás, to je ten věk našich, jako řekněme, vrstevníků, tak tam máme většinou nějaký ekonomický zájmy. Postavit dům, vybudovat firmu, mluvím o těch mužích. Jenomže pak přijde nějaký zlom, který chodí tak kolem 45, 50, kdy se nám změní fokus a my najednou začneme koukat po hodnotách. Po něčem, co přetrvá náš život. A když tyhle ty etapy muž ve svém životě nezná, tak nechce podvědomně, když neví, že to je přirozený, tak nechce podvědomně překročit do té další fáze. A když si představíš, že vstupuješ do té fáze toho moudrýho starce, to je samozřejmě nesmysl, jo, samozřejmě nesmysl, ale já to na sobě vnitřně, jo, já to na sobě cítím, že mě přestává zajímat nějaký ten drive, boj, souboj. Spíš mě zajímá, jak se mají mý děti, do jaký chodí školy, jak budou oni vyrůstat, až já tady nebudu, v čem budou žít. A to je najednou vlastně taková jako změna v životním postoji. A teď, jak já můžu ten potenciál, který jsem, nebo ty zkušenosti, které jsem nazbíral za ten dosavadní život, jak já je můžu teď uplatnit? To není o tom, že budu sedět na lavičce a drobit holubům a nadávat, že málo to pijej. Jo? Ale vlastně co se zbytkem života? Tak, aby z toho měl prospěch i někdo, pokud možno další. Nejdřív seš dítě, že jo, sebestředná, pak máš tu rodinu, ale pak vstoupíš do fáze, kdy tě zajímá jako... A tohle je vlastně... Důležitý, aby ten muž o sobě věděl, aby si to poznal, aby si to přiznal, aby si to dovolil se nějakým způsobem jako rozdat a spotřebovat. Tomu dodá smysl jeho života, protože bez toho... Se rozdat a spotřebovat. To je hezký. Jo. To je hezký. To mě je blízký. Mě jednou jsem měl nějaký trable a říkám, já mám pocit, že jako bych byl tuška a bojím se, že budu vypsaný. A v tom kruhu se na mě podívali a říkali, no ale ty jsi tuška, ty máš být vypsaný. Se vypíšeš a pak umřeš. No. A jsem říkal, a jo. Opět se ulevilo a začal jsem psát jiný příběh tou tuškou. Takže wow. Jo, že je to vlastně pak i o tom nejenom, jako jestli být vypsaný, ale co vlastně. Co napíšeš? Co to vlastně bude? Ale to je krásný. Mám tady další otázku. A ta je taková docela jako specifická, jo? Docela konkrétní od Karolín. A jak u muže poznat hranici mezi přátelstvím, spřízněností a partnerským vztahem? Vím, jak na to z pozice ženské energie, ale také vím, že tento muž je teď jen na rovině kamarádské s ní, teda, kde to jiskří, ale už si nejsem jistá, kam mohu zajít, abych nerozbila náš dlouholetý kamarádský a pracovní vztah. Zároveň cítím, že jsme oba na společné vlně. Tak to mě zajímá, co k tomu napadne chlapa. Já jakože na to dokážu rozebrat z mnoha různých úhlů pohledu, tak jako to dokáže Kája z mnoha různých úhlů pohledu popsat. A teď co k tomu napadne chlapa. Já nevím. Já nevím. Ale... To jsme asi museli vidět, že jo? Tamhle někde chodí, držej se za ruku, nebo nedržej, nebo si povídají, nebo co. Z mužského, když by mi tohle řekl muž, tak já bych mu asi řekl, tak jí řekni, co chceš, co potřebuješ, jak bys si to představoval. A buď to vyjde, anebo to nevyjde. Jo. Ale to je...
to je jiná, že muži máme prostě jako jinou strategii a těžko na to něco říct. Já zase jako bych jako ženě dala takovej tip, a to si myslím, že se dobře doplňuje, já bych se jí zeptala, dává ti najevo, že tě chce jako partnerku? Ano, ne. Ano znamená, je tady, zve mě na rande, chce se mnou jít do kina, donese mi kytku, chová se ke mně opravdu závazně, jo, ještě spousta dalších závazných věcí, anebo to nedělá. A jenom tě občas vyhledá třeba na nějaký mazlení, na nějaký sex, nebo na nějakou společnou chvilku, ale cítíš, že vlastně je pořád trochu pryč od tebe, že tam není to ano, že z něj necítíš to ano, já jsem tady a chci tady s tebou bejt. Je tam to ano nebo ne, jo? Takže ještě to takhle, že nám nadefinuju. A když vlastně je tam ne, tak je to ne, nechce tě. Běž pryč, běž dál. To by byla moje odpověď, protože to, co já jsem se naučila v životě o mužích je, že když chtějí, tak to dávají najevo. Když nechtějí, nebo nevědí, nebo je to pro zábavu, nebo je to jako příjemný, ale vlastně úplně moc se do toho nehrnou, tak to taky dávají najevo. Že v tomhle tom mám pocit, že jsou muži mnohem čitelnější než ženy. Že tam je prostě jasnější ano, jasnější ne. A ano je ano. To by bylo to, co já říkám. Co ty na to? Ale tak nevíme, jako kolik je jim let. 30 až 40. V jaký jsou situaci, jestli někam spěchají, něco potřebujou, něco potřebujou. Ale já jsem za vztahy dospělých lidí. A ono někdy se stane, že když o to moc stojíme, o ten vztah, o cokoliv, a bojíme se o to, že by to mohlo nevyjít, tak vytahujeme strategie starý, dětský, který fungují. Ale na tenhle ten případ to vlastně není to ono. Já bych byl taky za to prostě jako nalejt si čistýho vína a pobavit se i o tom, co, jestli existuje nějaký společný cíl, protože jestli když spolu budeme jít vztah, tak jsi ty, to jsem já a někde se vlastně potkáváme a tady to je ten náš vztah. A jak chceme, aby on vypadal? Jestli chceme, aby on tak vypadal? A ty můžeš říkat, že chceš se mnou bydlet a chceš se mnou mít děti a já můžu říkat, já děti nechci, já se toho bojím. A teď můžeme zkoumat, proč já se bojím dětí nebo toho. Ale je to prostě o tom si o tom asi promluvit jako dospělí lidi. A ona je vždycky otázka, kdy je dobrý si o tom promluvit, ve smyslu, kdy do toho investovat vlastně tu energii, že promluvit si ano a zároveň vím právě jako o nás ženách, že my často si něco vysníme a vkládáme do toho potom spoustu nadějí a vlastně tam ztrácíme čas někde na místě a s mužem, který třeba nechce, není připravený a možná za 5 let bude, ale chci já 5 let čekat a tuhle otázku si mi ženy často nechcem položit, protože to znamená, že musím teď pustit svůj dětský sen, že s tímhle mužem budu. Dětský sen. Dětský sen. Vztahy se stanou v mý zkušenosti jako, tak jako náhodou. Jo, že prostě ty lidi se někde srazejí a zajiskří to s nima, nic neřeší a prostě do toho spadnou. Nebo jim to domluví rodiče, to už se naštěstí asi moc neděje. No, u nás ne. A vlastně skoro jiný způsob není. Víš, že by se dohodli nějak lidi na tom, jak to bude fungovat, to se prostě vždycky jako stane. A jestli se takhle neděje, tak je tam něco jako by schovanýho. Jo, protože takhle dva dospělí se potkají a tady pod stolem, znáš, že jo, se potkají ty naše děti. Jasně. A ty tam spolu uzavírají nějakou dohodu, jak to bude. Si tam jako hrajou. Si tam hrajou. Svou hru. Přesně tak. A my to jako nevíme ještě úplně, na čem se dohodli. Blbý je to, že ve chvíli, kdy se něco nepovede z toho, co oni si dohodli, to je možná nějakou párovku, no. Co víš, jako co on vlastně si představuje. Já si představím, že nějaký muž žije do 35 ve své jeskyni, v nějakém domě, má tam svůj byt, má tam svůj klid, má tam svůj bordel. A si představí, že by tam měla přijít nějaká... Ono to někdy vlastně jako je velká výzva změnit ten životní styl. Jo, tak to je vlastně jako celý... Je hrozně komplexní. Jo, super. Já myslím, že jsme k tomu řekli. Já jsem svojí ženou to měl tak, že prostě...
jsem musel skočit, jako když skočíš do tobogánu. Jo. Vlastně se mi nechtělo měnit ten životní styl. Ach, zavřeš oči a skočíš tam a nevíš, kde to končí. Ale je to nějaký rozhodnutí. A věděl by si, co tě teda táhlo do toho? Jako co se teda stalo, že ses rozhodl, že to uděláš, i když se ti vlastně úplně nechce? Protože ty můžeš v tu chvíli, kdy se ti úplně nechce, říct ano i ne. Protože jsem si všiml, že to, ta část ve mně, která říká ne, je ta, která se bojí a brzdí. A já jsem si řekl, dost bylo brždění. Jestli chci nějak růst, nějak se vyvíjet, tak s touhle, protože to vůbec nebude žádná sranda. Tam je zaručený jako velký progres. Jo. A může mají rádi výzvy, takže... Ne, to by, že jsem jí chtěl, že jsem jí miloval a všechno, nebo miluju, ale... Ale bylo to prostě jako rozhodnout se. Udělat krok. Takže to, že jí miluješ, teď promiň, snad to není příliš osobní, ale to, že jí miluješ, není rozhodnutí, nebo neusnadňuje toto rozhodnutí? Usnadňuje, samozřejmě. Jo. Protože jsi říkal, to samozřejmě, že jsem jí miloval a miluju, ale bylo to o tom udělat to rozhodnutí, jakoby, protože jo, pro nás, pro ženy, je to o tom, že někoho miluju, tak srdce mě táhne a vlastně je rozhodnutí je jednoduchý. Ono, kdyby teď možná přišlo, tak bude vyprávět úplně jiný příběh, jo, to je můj příběh. Jsme věděli oba dva, já už děti mám z bývalého manželství, a jsme oba dva věděli, že bude chtít děti. Mm-hmm. A já už jsem jako úplně... A teď jsem se musel vybrat, tak jestli jako chci jí, tak musím prostě změnit nějaký svý představy o svém dalším životě. Mm-hmm. Budu muset něco odložit, jestli chci jí. Takže jako ono to zní trochu jako kalkul, ale to srdce do toho říkalo jo. Jo. A zároveň... A stejně chci říct to, že udělal jsem ten krok a stejně jsem ještě nějakou chvíli brzdil. A až mě to dohnalo do toho zase, Karle, rozhodni se, tak jo nebo ne. A pak už... Jo. A teď jsou z toho dvě krásné děti, které bych někdy zabil, ale jsou krásné děti. Jo. Dobře, pojďme dál. Úplně jako z jiného soudku. Jedna žena má rozvedeného kamaráda a ten si pochvaluje, že má úžasné děti s tou ženou, se kterou je rozvedený, jo? Se kterou se rozvedli. Nemají žádný velký rozepře spolu a tak. A tahle ta tazatelka se ho ptala, jestli si ex manželky za to, že mu porodila takové děti, váží. Odpověď zněla, že jako jo, ale že nijak unikátně, protože ženy obecně děti přece rodí a každá jiná by mu děti porodila taky. A říká, že jí to trhalo uši. A já sama znám jako ty pocity žen, že mají pocit, že si jako muži dostatečně vlastně jako necení nebo neváží toho, jako jakou oběť vlastně ta žena přináší, že se to bere jako samozřejmost, ona je to možná i taková celospolečenská věc, mě trošku teď napadá, ale že jakoby, že muži jako často mívají pocit, že to je přece samozřejmý. Když ne ty, tak nějaká jiná. Jak ty tohle to vnímáš a co bys jí na tohle odpověděl? Co zase zajímavý, co tu tazatelku vlastně k tomu vede, protože ten muž neřekl nic, co by nebyla pravda. To ženy dělají, že rodí děti. No to jo, no. To jo. Ale zrovna tahle ta jedna jemu porodila, ty jeho, který jsou perfektní, tak jako dávají to nějaký výsadní postavení v jeho životě, ale mezi ostatníma ženama, ne, já si to trošku dělám legraci, protože tam zřejmě to něco vyvolalo něco v té, že jí to rve uši. Mě to uši nerve. To je zajímavý slyšet, že to vlastně může být úplně jinak jako zinterpretovaný. Celý. Mě to uši nerve, ale moje první žena mi dala syna. Vždycky bude moje první žena. Matka mýho prvního syna. Moje druhá žena mi dala dvě dcery. Vždycky to bude moje druhá žena, která mi dala dvě krásné dcery. A díky těmhle dvou ženám mám tři děti. Krásný.
A v tomhle kontextu mě ostatní ženy nezajímají. A jsem vděčný těmhle těm dvou. A možná, kdyby on byl u toho, když ty děti přicházejí na svět, tak by to vnímal trošku jinak. Ale... Je pravda, že já jako žena, i když s tatínkem svojí dcery nemáme vůbec partnerský vztah, nikdy jsme ho pořádně neměli a já vlastně nesu tu celou zodpovědnost, tak je pravda, že mě dělá ohromně dobře, že vím, že on opravdu jako má nějakou velikou úctu k tomu, že jsem, že to všechno nesu. Mm-hmm. A samozřejmě můžeme si říkat, no tak kde je ta jeho úcta, jak se projevuje v reálu. Ona se v reálu projevuje, ale projevuje se pro mě hlavně energeticky a v tom našem způsobu komunikace. A vlastně vím, že to i ostatní ženy často takhle cítí, že vlastně si přejou být viděny, být oceněny, být jako vnímány jako v té velikosti, kterou vlastně mají na tomhle poli. A že mívají třeba pocit, že to jakoby muži berou příliš jako samozřejmost. A že tam není jakoby, nejde o to se té ženě třeba klanět, ale vlastně se občas pozastavit a uvědomit si, co to vůbec znamená, když člověk dá celý vlastně svoje tělo, celý svoje bytí, celou svou bytost. Riskuje svůj život. Přesně tak, že to je opravdu něco na hraně mezi životem a smrtí, ano. A že tam opravdu jako jsme v tu chvíli během toho porodu, když pomineme teď těch 9 měsíců, kdy to dítě vlastně ovládne to tělo, tak já musím říct, že já jsem třeba ohromně ráda a je to něco, co jako, do našeho vztahu s tatínkem mojí dcery přináší vlastně veliký mír a veliký klid. Ano. Máme samozřejmě i konflikty, ale ten fakt, že si toho váží a nebere to jako samozřejmost a že vždycky mě to projeví, kdy je ta příležitost a že to je typ muže, který vlastně jako ctí ženu za tohle, tak je něco, co je příjemný. Cítím se viděná, cítím se uznaná, vnímaná. A to si myslím, že je vlastně to téma u té tazatelky. Cítím to stejně. Jako ty. Jo. Super, děkuju. Tak se podíváme, ještě tady máme... Ne. Děkuju za otázku, ale není dobrý. Tobě? Ne. Ne. Tady máme otázku, o kterými jsme se bavili už předtím, a to je, mám teď čerstvě za sebou zkušenost s mužem a nejen s ním, že muži mají trochu problém s moudrými či silnými ženami skrz své ego. Co si budem, muži ho mývají větší a můj bývalý partner ho měl tady hodně. Velký. Takže otázka je fakt na ty muže, že mají problém s moudrými či silnými ženami. Co, jestli tě k tomu něco napadá. Z jakého konce, víš? Takový, ano, někteří muži mají problémy se silnými a moudrými ženami. Někteří muži ne. No, rozumíš, prostě to nemůžeš takhle jako hodit všechny muže do jednoho pytle. Ale i na mužském kruhu se potkají muži, kdy jeden z nich má problém se silnými a moudrými ženami. A můžeme se podívat na to, proč má tenhle ten problém, tuhle tu tendenci. A můžeme proto mít vlastně jako moc dobrý důvod, protože celý život jeho mu zorganizovali moudrý a silný ženy. Který ve svý, protože ano, když nosíš 9 měsíců ve svém břiše dítě, porodíš ho riskující život, je to tvůj nejdůležitější projekt, tak máš úplně jasnou představu, jak to má dopadnout. A někdy v této zaujatosti ztratíš tu míru pro to dát mu nějakou volnost. A celý život tenhle ten muž měl zkušenost se ženou, která mu říkala, vem si čepici, tyhle ty boty, tamhle to, tohle to, tohle to, tohle to, tohle to, a on to už nemohl slyšet. A teď prostě potká ženu, která možná ani není moudrá, jenom je silná a něco mu řekne a jeho ego se okamžitě splaší, protože má tuhle tu traumatizující zkušenost, která nepatří, ta reakce nepatřila té ženě, ale patřila té ženě tam dávno, té učitelce v mateřské školce, která prostě něco. Může to být takhle. Může to být taky proto, že muž investuje svoje
zdraví, energii, do toho, aby vytvořil rodinu, která bude mít nějak, která bude podle nějakých jeho představ. A tak má potřebu, je to jeho důležitý projekt, tak má představu, že to potřebuje kontrolovat. A do toho se mu nehodí silná žena, která by si to chtěla dělat nějak jako po svém. Těch příčin, proč může mít muž problém se silnou ženou, může být celá řada. Ale zase, když jsme se tady bavili, když už jsou to dospělí lidi, tak jsou schopní a ochotní si to spolu nějak vykomunikovat. Pokud dokážou zastavit ty emoční výbuchy, které nám za ní mysl a nevíme, proč máme ten problém. Takže těch důvodů je celá řada. Nebo může být celá řada. Já si myslím, že s poznáním sebe, vybudováním nějaký svojí vlastní rovný páteře, mi umožní potkat se silnou a moudrou ženou, jako s někým, kdo mě může něčím obohatit, někam mě posunout a můžeme se vzájemně, ale to je o partnerství, to není o jeden je lepší a druhý je horší. Když se mě někdo bude dělat menšího, asi se budu bránit. Ale někdy se cítím menší a tak můžu jít za moudrou a silnou ženou a požádat jí o radu. A to je už zase z jiného rangu. To bych řekla, že by hodně žen teďka považovalo jako za silný, když muž řekne, tak tahle žena je moudrá, silná, jdu se s ní poradit. Že by řekli, tohle asi udělá málo který muž, protože ego mu to nedovolí. Jsi teď vzpomněl na jednu scénu z našeho života. Jo, z vašeho partnerského. Tak jej třeba do prdele a nevracej se, dokud nebudeš vědět. Jsi slyšel ty, no. To byla moudrá rada, která mi naprosto otočila život. Moudrá silná žena prostě viděla, že se v tom příliš dlouho hrabu, tak mě prostě lásky plně kopla do zadku, ať něco udělám. A když se řekne takhle moudrá silná žena, tak to je to jako něco, co ti evokuje tu matku? Nebo kde máš pocit, že to mužům třeba evokuje matku? Nebo? Může být. Já jsem slyšel spoustu příběhů, kdy kluk vyrůstá, matka, babička, dvě sestry. Táta prostě někde, když mu byly 2 roky, tak zmizel. Tak tam může být tohleto a teď si vím, jak je přefeminizovaný školství. Jo, a to je prostě pro ty malinký chlapečší ramínka dost těžký náklad. Všechny ty ženy, které vědí, jak to má být. A teď si vím, jako holky jsou jiný. Teď sama to víš, jako, myslím, jako ty děti. Kluci potřebují někde líst, zažívat dobrodružství. A holky potřebují sedět, většina, zase statisticky, potřebují sedět a mít to hezký, jemný. A jak to, musíš tu třídu jedině rozdělit, což nejde. A paní učitelka bude spíš s těma, pokud není vědomá, tak bude spíš s těma holčičkama a ty kluci se musí přizpůsobit. A to už je to prostě, už tě to... Jasný. A přitom to v těch klucích je. A oni jsou za to rádi, když si na to můžou vzpomenout. Potřebujeme trošku jako dobrodružství. Já bych měla ještě jednu poslední otázku a to by bylo pro jednu účastnici toho mýho klubu Ultimátně spokojená, jak jsem ti o něm vyprávěla. A ona teď řeší situaci se svým mužem, kdy celý život její muž pil víc, jako jde tam o alkohol, pil, jako napil se rád, vždycky trošku řešil svoje problémy alkoholem a poslední roky se děje to, že se doslova každý den opíjí. To znamená, má problém s alkoholem. A teď ona sama pracovala spoustu let se závislými. To znamená, jako rozezná alkoholismus, ví, jaký to má dopady, ví, co dělá alkohol. To znamená, jakoby nepotřebuje vlastně nějaký vysvětlování, co je alkoholismus, ale snaží se jako pochopit,
co se v jejím muži děje, protože ona se na něj snaží nějak působit, nebo snažila dlouho na něj nějak působit, přitáhnout ho, vtáhnout ho zase do společného života. Už jsou teda oni dva, jejich děti už vylítly z hnízda. A teď vlastně došla do bodu, kdy si řekla tak a dost. A uvažuje o tom, že od něj odejde. A tohle ta situace, a ještě je tam zajímavá reakce jejího muže, který si je jistý, že to neudělá. A bere to vlastně jako legrační, vlastně se tomu momentálně směje. Jestli tebe jako muže k tomu něco napadá z pohledu toho, co může být za tím, že ten muž pije alkohol, byť neznáme konkrétní situaci, jenom prostě takový chlapský pohled třeba na tu situaci a třeba i pohled na to, jak to nebere vážně, nebo že na to reaguje tak, že ne, ty mě určitě neopustíš, to je dobrý. Já se budu opíjet dál a ty určitě stejně zůstaneš. Já nevím. Já nechci se vůbec pouštět do nějakého tady analyzování tohoto příběhu. Vůbec o tom nic nevím. A jenom se mi chce říct, že někdy muži sahají po nějakých návykových látkách. Jako po formě jakéhosi uvolnění. Uvolnění toho napětí, který se neustále hromadí, jak z okolností, tak z minulosti. Jaký nestrávený příběhy, nestrávený situace můžou způsobovat prostě napětí. A ten alkohol nebo jiný návykový látky umožňují na to zapomenout. A nebo naopak trošku rozmrznout a dotknout se toho. Mm. Pak někdy, což je podobný, jako by v tom byla nějaká statistická závislost, muži, který mají problém ve vztahu s otcem, se svým vlastním otcem, mají tendenci, nebo mají rádi alkohol. A ten vztah, nemyslím jako, že by mohl být nějaký rozbitý, může se jim jenom stejskat. Prach prostě stejskat po tom tátovi. Ne, že by ten táta byl násilník, ale i tak. A on je vlastně hrozně těžký to takhle, takhle soudit. Je to nějaký vhled, to je super. A jestli je... Zase, no, já mám jenom zkušenost s kamarádem, který... Chci to říct takhle. Někteří lidi prostě mají sklony a těžko se jim s tím něco dělá. A jediný, co je, je nějakým způsobem chránit možná sebe, možná tu rodinu před těma následkama. Já nevím, to je hrozně těžký. To je hrozně těžký. Děkuju za tenhle vhled. A ještě tam je ta druhá část té otázky, to mě zajímá i osobně, protože jsem to sama taky zažila. Když žena říká muži, že je nespokojená a nakonec říká, že odchází a on jí to pořád ještě nevěří a zafunguje až to, když už si zbalí kufry a odejde a najednou se ten muž rozhodne, že o ní chce bojovat a ona vlastně říká, ale já jsem to říkala už dlouho a teď už jsem prostě pryč, já už jsem se rozhodla. Já jsem ty kufry už zbalila. Já bych si přála tuhle snahu předtím, než jsem je zbalila, aby si se mnou mluvil. A sama jsem to zažila v manželství a byla to vlastně jako pro mě hodně bolavá zkušenost, že vlastně ten muž se o mě začal snažit až ve chvíli, kdy už bylo prostě pozdě, už se nedaly věci zachránit. Jednoduše proto, že už jsem přešla vlastně jako nějakou pomyslnou dělící čáru od toho, mezi tím, že jako budu se ještě snažit po to, že tak a už fakt stačí. A tahle vlastně žena z té mojí skupiny ultimátně spokojená se ptá vlastně na to stejný, jestli tě k tomuhle něco napadá a co jestli bys měl třeba nějaký tip pro ženy, jak na to nahlížet, nebo jak případně třeba s muži jednat, pokud tam je nějaký tip,
aby se jim podařilo, jako, aby to ten muž vlastně uslyšel. Třeba, že se to fakt děje, že se to reálně děje a může to dojít do toho konce, když budem pokračovat takhle dál. A nebo cokoliv, co tě napadne. Víš to, jediný, co mě to napadlo, nechci vypadat jako, že jsem chytrý jak rádio, že mám na všechno odpověď, ale jediný, co mě k tomu napadlo, je, že za to doručení ty informace je zodpovědný ten vysílající v tomhle případě. A tak je asi dobrý zjistit, na co ten konkrétní muž slyší. Jo, jestli slyší na emoce, nebo jestli slyší na racionální vysvětlování, argumentaci. A nebo neslyší na nic, co se pak nedá nic dělat. Ale vlastně jako přiblížit se do světa toho druhého. Když chceš mluvit s malým dítětem, tak asi je dobrý nemluvit s ním nějakou řečí, kterou ono třeba ani jako neovládá. Jo? Jestli je tomu rozuměno. Ale já nevím, na co bude slyšet tenhle ten konkrétní pán. Nebo na co slyší jiný konkrétní pán. Jo. Na někoho je potřeba zařvát a někoho je potřeba k tomu domazlit. Že pak ta cesta může být rozdílná. Mě k tomuhle s tomu ještě napadá a to mě osobně hodně v životě pomáhá. Takový jako zvědomění si toho, že toho člověka, se kterým jsem právě v interakci, jako, a tady se bavíme teďka muži, ženy, partnerství, že si fakt nevybíráme náhodou. A že si ho vlastně fakt vybíráme tak, že to nějak do sebe zapadá. A tam, kde my třeba si můžeme myslet, my ženy nebo i muži, že třeba já se snažím, já to říkám, já na sobě pracuju a ten druhej ne, tak je to pořád vlastně volba. Pořád je to o tom, že ten druhej, i když mi to teď tak připadá, že on nic nedělá, že on se nesnaží, že on mě nevnímá, stejně je to někdo, kdo mi furt ukazuje nějaký zrcadlo. Pořád je to někdo, kdo ke mně nějakým způsobem patří a tím pádem si můžu klidně i položit otázku, aniž bych se vinila, aniž bych na sebe byla zlá, položit si otázku, co on mi to vlastně teďka ukazuje tím, jak na mě reaguje. Co to je, jo? A když si to pojmenuju, je to nějaký druh, teďka řeknu třeba zabedněnosti. Rozhod se, že mě nebude vnímat. Co mě tahle ta zabedněnost, kterou já si takhle pojmenuju, vlastně zrcadlí? Jo? Kde já vlastně eventuálně jsem vlastně zabedněná? Jo? Co vlastně tam je? Mně hodně tohle to pomáhá a zároveň tenhle princip zrcadlení si myslím, že je hodně jako ožehavý téma, protože to pro jako v mnoha lidech spouští pocit viny, pocit, že aha, takže za to vlastně můžu já, takže si to musím řešit já a ono to není, není myšlený vlastně takhle jednoznačně a krutě a necitlivě, je to spíš myšlený tak, že jako využijeme to, že spolu vlastně můžeme jako komunikovat, mluvit, že můžeme narážet na sebe, můžeme mít spolu konflikty a vlastně zkusit vlastně skrze tyhle ty situace a skrze ten protějšek fakt i číst hodně v sobě. A vnímat ty svoje vlastní zranitelné místa a vnímat ty svoje jako neschopnosti. A přijde mi i zajímavý, když mám nějaký slova, jako že no, on to neslyší, tak co já neslyším? Jo, protože když to jako pojmenuju do slov, tak to znamená, že proto mám nějaký pojmenování pro neslyšení. Jo? Je to nějaký téma vlastně moje, když řeknu já, že neslyší. To, že tě ten druhej neslyší, má nějaký dobrý důvod. V jeho světě nebo v mém světě. Ale má to nějaký dobrý důvod. Víš, ta rodina nebo nějaký ten užší systém, já si to představuju jako činel, víš, jak vypadá činel, jo? A on je vyvážený. Tam stojí různý lidi v různý vzdálenosti od toho středu a ono to je nějakým způsobem stabilizovaný. Sedí to, možná se to tak jako mírně houpe. A když jeden člen tohohle společenství na sobě začne pracovat, tak on vlastně mění svoji pozici. Což způsobí, aby to nespadlo, že všichni součásti toho systému musí zaujmout nějakou jinou vyvažující pozici. A jestliže někdo moc tlačí, tak někdo možná musí tlačit. Moc brzdit. Jo. Jo? A v tomhle tom vlastně je to, v mém světě funguje mít
jako soucit a vidět, co ty mý kroky způsobují. A i nějaký osobní rozvoj. Já můžu růst, potkávat se se svýma traumatama, ale musím brát ohled a soucit na ty ostatní, kteří jsou kolem mě. A nemůžu vyřešit si vztah s matkou a pak vzít tu matku a říct, pojď, hele, ona na to není připravená. Já jsem 10 let zkoumal svoje stíny, až jsem se mohl podívat na to, co se tam nám stalo. Ona 10 let nedělala nic. Tak já ji nemůžu vzít a ukázat jí to, na co já se už 10 let koukám. No je to neunesla. A musím mít soucit s tím, že prostě takhle to je. A spíš se ptát na to, co můžu já udělat pro to, aby ona mohla v mém světě být taková, jaká je. A někdy to je prostě, ano, o tom se oddělit, protože prostě spolu nemůžeme žít. A konec konců jako oba pracujeme v osobním rozvoji a prostě ten osobní rozvoj jako děláme kvůli sobě a hodně lidí do něj vstupuje. To je osobní, přesně ano. Tak, a hodně lidí do něj vstupuje proto, abych já zlepšila, třeba ženy, chcem to jako pěkně vyrovnat, vybalancovat doma všechno, takže abych zlepšila situaci doma, tak jdu na sobě pracovat, ale já se vždycky snažím jako obracet k tomu, že hele, pojď na sobě pracovat kvůli sobě. Co to potom udělá dál, jak to budeš jako žít, komunikovat, jak to změní dynamiku, je další věc. Ale ty pojď kvůli sobě teďka. A vlastně někdy máme právě i to falešné očekávání, že když já něco změním, tak se to změní k lepšímu venku. A to je vlastně, často si myslím, i ten kámen často urazu. Nemusí tak být. A že to může přinést právě i to, co říkáš, to brždění toho partnera. Řeknu to. Mám úplně osobní brutální zážitek. Žena vyčítala muži, že je necitlivý, že je... Ženy to pochopí, tohle to, co říkám. Že je necitlivý, že necítí, že není v té rodině. A pak se ukázalo, že ten muž skrz tu svoji necitlivost chránil tu rodinu před osudem jeho rodiny. Ty víš, o čem mluvím, že předává se to, ta energie v tom, té rodové linii. Že ten muž celý život nedělal nic jiného, než takhle na svých zádech nes to nebezpečí, ty hrůzy z toho rodu, aby to nedošlo na tu jeho rodinu. A ta žena tam byla nespokojená, že tam není s nima. Rozumíš? A teď, když to nahlídla, najednou ho viděla, že to je vlastně někdo jiný. Takže je to složitý. Ale. A jako ve finále žijeme v době, kdy máme možnost tohle všechno zkoumat. A to mně přijde úžasný. A můžeme žít single, a můžeme žít v párech, a můžeme prostě úplně cokoliv. A jako prožít se k čemukoliv, jako k jakýkoliv moudrosti a hlouposti. A to mi přijde... To mi přijde jako nejlepší, že vlastně situace, které zrovna prožíváme, fakt nejsou vlastně fatální. Jako nám nejde o život. Jako nejde. My můžeme si takhle hrát a to je jako veliký dar oproti předešlým generacím, podle mě. No, krásně. Tak jo, tak Karle, já ti moc děkuju. Já děkuju tobě, asi jsme byli nějaký dlouhý. Kdo to vydržel až do konce, dostane bonbon. Já myslím, že to šlo krásně do hloubky a to je super, víš? A hold, ta hloubka je v té pomalosti. Takže Karel Tuma, Lucie Kolaříková, děkujeme za vaši pozornost.